Ahoj fanoušci jazzdoku, zdravíme vás. Jsme rádi, že jste nezapomněli na muziku, když jsme zavřený takhle doma. My vám chceme říct, že o dráze muzikanta jsem já osobně začal přemýšlet, když jsem slyšel poprvé Vendulku zpívat. Ano, teď musím taky odpovídat. Tak dobře, můžeš, no. Já jsem o dráze muzikanta začala uvažovat, když jsem uslyšela Libora hrát. Tak to je hezký, jsem nevěděl. Z hudebních stylů mě nejvíc ovlivnil styl tady Vendulky, která opravdu zpívá s úžasným stylem. Děkuji, to se tím můžu ještě zúročit. Taky asi s osobností potom mě nejvíce ovlivnil Libor tady, jak hraje a vůbec jaký image si kolem sebe vytváří. To jsem nečekal. Naším největším hudebním zážitkem bude pro vás teď zahrát společně píseň Ain't Misbehavin, protože její text skvěle reflektuje nastalou situaci. Děkujeme. No one to talk with, all by myself. No one to walk with, I'm happy on the shelf. Ain't misbehaving, I'm saving my love. Flirting, just you, I'm thinking of, and misbehaving, I'm saving my love for you. Like Jack Horner in the corner, don't go nowhere, what do I care? Your kisses are worth waiting for, believe me. Don't care to go.